Zima a stres vždy oslabí moji imunitu, takže jsem pak náchylnější ke chřipkám, angínám a nachlazením. Díky oslabené imunitě jsem byl často marod, a to i opakovaně. Hodně jsem toho vyzkoušel, než jsem přešel na lék Vobenzym. A i když není levný, nedám na něj dopustit, protože mi pomáhá a já si proto můžu dělat to, co chci. Jo, pomáhal dědovi, tátovi a teď i mně.